Každý teroristický útok má velké dopady i na ty, koho přímo nezasáhli. Jak umocňují obavy ve společnosti a jak by se tam měla snažit udržet v racionální rovině a nepodléhat strachu? Profily atentátníků i jejich činů se liší. Co je ale spojuje? A jak velké nebo malé šance má zbytek společnosti jejich atakům předcházet? Hostem dnešního interview je psychiatr Cyril Hešl. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Evropa se vyrovnává s několika útoky během posledního týdne. Do toho všeho byl v Česku odsouzen Kevin Dahlgren za vraždu rodiny, ke které měl blízký vztah. I když se ty činy nedají spojovat, dá se najít ale přesto nějaká linie, která spojuje násilníky. Co je vede k tomu mít potřebu, nutkání někoho zabít? Ta linie není stejná pro všechny násilné činy, které zřejmě máte na mysli. Různé teroristické a násilné činy mají různé společné jmenovatele. Ale když jste mluvila o tom Kevinu Dahlgrenovi, tak ten spíš než ty teroristické útoky tento týden nebo minulý týden připomíná svou povahou a svou obtížností k řešení případ Anderse Breivika, masového vraha norského, kterého si jistě všichni pamatují. Protože ten společný jmenovatel těchto dvou případů, jež spolu jinak vůbec nesouvisejí, je podivná hranice mezi psychopatologií a normou u těch pachatelů, kteří za své činy zodpovídají, ale nelze s čistým svědomím o nich prohlásit, že jsou normální v tom klasickém slova smyslu. Ale pro snazší pochopení si představme, že někdo spáchá takový hrozný čin pod vlivem duševní poruchy. Má třeba hlasy, bludy, hlasy, které mu nařizují něco vykonat, nebo bludy, vinou kterých se domnívá, že je ve smrtelném ohrožení a brání se a takhle se ta agrese projeví. Tak tam skutečně jde o to, že ten dotyčný jedná pod vlivem chorobného procesu mozku a za své jednání neodpovídá, jeho příčetnost, jak pak soud klasifikuje, je snížena. To ale v mých očích, i když se o tom diskutuje, není případ ani Dahlgrena, ani Breivika, kteří jsou oba narušené osobnosti s narušenou adaptací sociální, s vysokou mírou narcismu, zaměřením se na sebe, anetičností, bezohledností k utrpení ostatních lidí nebo bez jakékoliv empatie a schopnosti vcítit se do druhých. A to jsou všechno jevy na pomezí normy a patologie, které ale nezakládají k nějaké exkulpaci nebo snížené příčetnosti, protože oni dobře vědí, co dělají a s největší pravděpodobností mají schopnost svoje jednání i ovládnout. Nejenom rozpoznat, ale i ovládnout. A to je odlišuje od někoho, kdo jedná pod vlivem choroby. A to je ten společný jmenovatel těchto dvou případů. Ale ty evropské, o kterých jste začala, to je zase z jiné ošatky. Právě Kevin Dahlgren mluvil o vnitřních hlasech, ale stejně tak o tom někdy mluví i jiní masoví útočníci z minulosti. Jak se to dá rozpoznat, jestli to například třeba nepředstírají? No, tak jednak to mohou předstírat, jednak při dostatečně hlubokém, podrobném a dlouhém vyšetření se dá zase rozpoznat i to předstírání. Ale každopádně mějme na paměti, že v těch případech, kdy to vyšetřování se vleče, kdy tento soudní jednání je na pokračování a trvá měsíce, někdy bohužel i léta, tak oni se mezi tím lecos dozvědí, jejich poradci, obhájci a advokáti jim zhusta na základě zkušeností z jiných případů poradí, co mají říkat, co mají předstírat, čím by se mohli vymotat z lesa ven. Takže je třeba všechny ty výroky brát se rezervou. Jestliže mi člověk, kterému hrozí doživotí, řekne, že má hlasy, tak bych byl velmi opatrný v tomu to věřit. A druhá věc je, co si pod tím představujeme. Jestli vtíravé myšlenky, protože my máme zkušenost častou s našimi pacienty, že teprve při delším vysvětlování zjistíme, jak velký rozdíl je mezi hlasy, které oni vnímají jako cizí myšlenky, a mezi hlasy v tom pravém slova smyslu, které mají senzorialitu a prochází
uchem, to znamená, že ten dotyčný má skutečně dojem, že tam někdo stojí, kdo k němu mluví, sice se tam podívá, on tam není, ale ten věm má to, čemu my říkáme senzorialitu, že prochází jako zvuk, aspoň vnitřně pocitově tím sluchovým aparátem. A to ve většině těchto případů není pravda. Jsou to spíš myšlenky, které se jim zdají jako cizorodé a které se jim pletou do jejich rozhodovacího procesu. Pojďme se podívat teď na útočníka Hnis. Zatím o něm víme, že to byl dlouho žijící Tunisan, tedy právě ve Francii. Jeho otec říká, že nikdy neměl náboženské návyky a v podstatě nebyl tím člověkem, který by jaksi vykazoval nějaké velké náklonnosti k islámu jako takovému a tak dále. A zradikalizoval se v krátké době před tím útokem. Teď vyšla zpráva o tom tento týden, že jeho psychiatr u něj objevil v minulosti labilní tendence. O čem to může vypovídat? No tak labilní tendence máme víceméně všichni. Tihleti mladíci, kteří vyrůstají v kultuře pro ně nepůvodní, jsou často frustrováni tím, že kolem sebe vidí úspěch kariéry a životní dráhy, které si sami nemůžou ze své pozice dovolit, to je frustruje. A teď se tady objevuje ideologie a nezapomeňme, že islám v jedné své podobě, a teď nemluvím o té náboženské, ale v jedné své podobě je politickým systémem, který zároveň funguje jako ideologie, která najednou může dodat těmto mladým, často frustrovaným, často labilním jedincům, mnohdy ošklivě řečeno napumpovaným testosteronem bez uplatnění, taky může dodat hnací sílu, motor a raison d'être pro ten čin, protože je to ideologie, která z nich snímá hříchy. Oni najednou tohleto svoje puzení, toto svoje neakceptovatelné chování promění v mučednickou smrt, která jim ještě ke všemu dává naděje na prudký obrat k lepšímu. Jestliže oni tomu uvěří, islám jako takový je v podstatě náboženství, alespoň v našich podmínkách rovnocenné všem ostatním. Nemůže to právě být i tak, že tito lidé, aby to bylo jasné, hledají jaksi nějaké vodítko a možná i výmluvu právě skrze islám jako takový, protože je potřeba připomenout, že v Nice zemřelo i také spousta muslimů. No, protože on to nerozlišuje vůbec. Prostě vjede do lidí, spáchá čin, který má obrovskou publicitu, jemu jde o to zastrašit, vyvolat ten pocit hororu v té společnosti, kterou vnitřně nenávidí. A ostatně v Paříži jeden z těch zastřelených policistů byl také muslim, ale to on neřeší, ten pachatel. A ten islám, respektive ta jeho ideologická a politická část, je tím společným jmenovatelem. Když jsme začali o tom, jaké mají ty činy společné jmenovatele, tak jsme si odsunuli Dahlgrena s Breivikem na jednu stranu a tady máme další trs, kde tím společným jmenovatelem je najednou možnost identifikovat se s ideologií, která země snímá hříchy, která země potenciálního zločince udělá potenciálního mučedníka. To je něco úžasného. A k tomu jsou mnozí jedinci chytlaví. Vždyť si vemte i u nás, co lidí skočí na kde jakou blbost. Tak oni se nechají sfanatizovat, protože se jim to lidově řečeno a zjednodušeně takzvaně hodí do mlýna. A ta ideologie je k tomu chytlavá. Pokud jde ještě o to srovnání s těmi jinými náboženstvími, to by bylo sice na dlouhé lokty a pro jiné odborníky, ale přece jenom není náhodné, že tam, kde tato ideologie islamistická panuje, převládá nebo má podhoubí, tak dochází ke krvavým konfliktům všude po světě. V Timoru, v Kašmíru, na Středním východě, v bývalé Jugoslávii. Vemte si kdekoliv v severní Africe. Možná také o vývoj toho náboženství jako takového, protože křesťanství má za sebou také své krvavé etapy. Ano, ale to je argument, který slyším strašně nerad a připomíná mi to, když já se na to ptám, protože tak to je fakticky. Možná brácha, se dá hovořit o tom, jestli má mít islám za sebou nějaký vývoj. Jo, ale říkat, a ono to křesťanství před 1000 lety taky upalovali čarodějnice. To je jedno, přines můj brácha 5 ze školy a říkal, no Albrecht měl taky 4 a tak to není protože argument. máme tady, ale to snad víte také, že máme tady řadu muslimů, většinu z té muslimské komunity, kteří nevraždí,
kteří nepáchají teroristické Samozřejmě. útoky a spoustu představitelů se proti tomu vymezuje. Ano, ale tohle to se týká každé ideologie. Byli také nacisté, kteří nikoho nespalovali v pecích a hráli doma Beethovena, a byli komunisté, kteří nikomu neublížili. A to jsou hovory na velmi dlouhé lokte, ale abychom je zkrátili a přitom byli užiteční. Proto se ptám, protože islám není třeba ani v našich zákonných podmínkách srovnatelný s nacismem. Jistě, ale vřele k tomu, abychom si zodpovědně mohli položit nebo dát odpověď na tuhle otázku, tak vřele doporučuji i těm, kdo nás poslouchají, ať si přečtou síru, život Mohamedův, ať si přečtou šarii jako právo islámské, ať ho porovnají s jinými právními systémy a ať si přečtou Korán, mají-li ho dostupný, a udělají si názor sami. Já si myslím, že to je vůbec nejlepší léčba k dezorientaci v těchto otázkách, přečíst si ty původní zdroje. Když se budeme držet toho, co se děje právě teď v těchto podmínkách. Vy jste mluvil o tom, jak třeba ti frustrovaní jedinci k tomu mají větší sklony. Do jaké míry by se právě nemělo zapomínat na tu sociální patologii, na to, v čem ti lidé vyrůstají, protože v generaci třeba jejich rodičů ve Francii nedocházelo k takovýmto činům a samozřejmě v době, kdy neválčil Islámský stát a Al-Qaida v tak vysoké míře, tak k tomu taky nedocházelo. Takže je potřeba to brát i v nějakém historickém kontextu a i v tom kontextu válek, které jsou kolem nás. Nepochybně, a to globální dění, tím myslím vyšší frekvence výskytu nějakého jevu, teď to teroristické vraždění, které se začíná objevovat v poměrně rychlých intervalech v Evropě, předtím bylo na Středním východě, tu a tam v Americe, tak to vytváří v tom veřejném prostoru nějaké milie, nějaký kontext, který slouží jako podhoubí. Tak jako podhoubí slouží k růstu určitých typů rostlin, tak tenhle kontext vytváří sociální podhoubí pro vyšší pravděpodobnost výskytu určitých činů, které do něho kontextuálně zapadají. Když je móda nosit bermudy, všichni nosí bermudy. Takže když teď je móda vraždit tím či oním způsobem, tak ti, kdo jsou k tomu z nějakých důvodů disponovaní, osobnostních, teď se k tomu chytí té ideologie, to náboženství jim to umožní, facilituje, zapadne to do sebe, no tak zase se chovají způsobem, který je svým způsobem nakažlivý. Když se ještě podíváme na ty profily těch atentátníků s tím, jak předcházet útokům takzvaných osamělých vlků, si nevědí rady tajné služby, policie. Jak je to složité? Není to skutečně částečně marný boj? Já se domnívám, že těmi teoriemi o osamělých vlcích, které zcela opomíjejí toho společného jmenovatele, o kterém jsme tady mluvili, si to ti vyšetřovatelé komplikují. Protože jim to znemožňuje ty lidi jakkoliv předem detekovat. Protože jestliže si škrtnete islám a řeknete si, dobře, to jsou jenom jednotliví psychopati, tak nemáte žádnou možnost, jak to předvídat, nemáte žádnou možnost, jak s tím preventivně pracovat, protože musíte prostě čekat, až se zase nějaký osamělý, předtím nikým nedetekovaný vlk objeví a zase někoho zavraždí. A to je přístup, který zdá se začíná být už neúnosný. Tady je třeba si otevřeně hodit karty na stůl a říct si, jaký je podíl té ideologie, kde se objevuje a jaká jsou její rizika. Na druhou stranu vždycky bude potom těžké odhadnout, kdo z těch všech možných jedinců nakonec ten atentát spáchá. To jo, ale máte aspoň víte, v jakých vodách lovit. Často ta radikalizace, které dochází kolem určitých mešit a ono se to všechno ví, ale není politicky korektní o tom mluvit. A teď asi nastal čas si na to trochu posvítit. Také se to děje právě v těch sociálních getech. O tom jsem právě také mluvila. Do jaké míry toto má? Samozřejmě, když jsme říkali, jaký jsou ty společní jmenovatele, tak mají tyto zdroje a všechny tyto zdroje potenciálního nebezpečí teroristického je třeba začít mapovat a korigovat a něco s nimi dělat. Ovšem, vezměte si, že třeba jedno z opatření proti té getizaci bylo to, že Německo zacházelo s těmi přistěhovalci nebo imigranty úplně jinak než třeba Francie, kde jsou velká geta muslimská.
dokonce no-go zóny, dokonce i v Bruselu, kdežto v Německu byli okamžitě rozptýleni do malých idylických vesniček, městeček, takže tam neagregovali do těch předměstských chudinských čtvrtí a ghet. No a důsledkem toho je už atentát ve vlaku na malé nevýznamné lokální trati, za který je vlastně zodpovědný už potomek, nebo lépe řečeno imigrant tohoto typu, který dokonce byl umístěný do nějaké pěstounské rodiny. Čili je to poučení, že ani tato řešení, když se nebude řešit ta ideologie, na kterou to nasedá, takže ani tato řešení nejsou 100%. Jakou roli v tomto všem sehrávají podle vás média? Jaký dopad mají i právě třeba na ty atentátníky, protože třeba takzvaný Islámský stát rád využívá této pozornosti a zkrátka a dobře mu vyhovuje? Ono je velice snadné na ta média všechno svádět a vytvořit z nich spoluviníky. Jenomže když ta média zamlčují, nebo kdyby zamlčovala, a někdy se to stává, podstatnou část pravdy, tak škodí sice jinak, ale rozhodně ne méně, než když tu pravdu medializují. Čili média, ať udělají, co udělají, bude to vždycky špatně. Protože když se data, fakta, která přicházejí z různých oblastí, buď cenzurují, nebo splošťují, nebo se jim vylamují zuby, tak se zvyšuje tlak na vytváření různých konspiračních teorií, fám a šíří se nenávist svým způsobem ještě daleko drastičtějc, než když vidíte tu pravdu takovou, jaká je. Protože vzniká, ta emoce vzniká na základě falešných, vykonstruovaných, často paranoidních teorií, obvinění a fám. Kdežto v tom případě, kdy ta média se toho zúčastní a všechno zveřejňují, tak ty emoce vznikají na základě skutečnosti. A teď si položme otázku, co je lepší. Když se podíváme, není to samozřejmě dnes už jenom televize, noviny, je to také internet. Jak velký dopad má konzumace těchto zpráv na celou tu společnost jako takovou? Jak si třeba držet nějaký zdravý odstup? Jak moc to umocňuje právě ten strach? Ono je velmi jednoduché říct, že ta snadná dostupnost všech těchto informací a internet a podobně zvyšuje hladinu úzkosti a obav, protože ty činy, byť se odehrávají ve vzdálených oblastech, tak jsou najednou prostřednictvím těch informačních technologií zpřístupněny každému do poslední výsky. Takže působí bezprostředněji, rychleji a masověji a že teda stoupá hladina úzkosti nebo obav a že to může sítit určitou xenofobii, negativní postoje, iracionální odpor ke všemu novému nebo podobně. Ale když se podíváme zpět do historie, tak vidíme, že tohle všechno v té společnosti vznikalo stejnou měrou. Vemte si Hilsneriádu. V době, kdy nejenom, že nebyl internet, ale nebyl ještě ani telefon, a ta společnost se chovala často takhle xenofobně nebo rasisticky, chcete-li, a tak úplně stejným způsobem. Čili... Možná, promiňte, nejde jenom o toto, co to způsobuje například na těch, bych řekla, radikálních protipólech, ale obecně, když mají lidé strach, mají teď strach cestovat, jet do velkých měst, jet do oblastí, kde se něco stalo. Je to užitečné tomu strachu podléhat, a nebo se dá najít metoda, jak si uchovat nějaký zdravý rozum a zbytečně právě tomu strachu nepodléhat, aby ty úzkosti se nevytvářely? On ten strach je, a tady se nějak nezastává masové paniky, a on ten strach je historicky velmi osvědčeným obranným mechanismem. Kdybychom nebyli vybaveni jako živočišný druh, ale i ostatní živočišné druhy, kdybychom nebyli vybaveni strachem, tak tady už dávno nejsme. Je, a to je taková stará pravda výzkumu chování, je daleko výhodnější se zbytečně bát, než falešně být důvěřivý a dojet na to. Čili ta absence strachu nadělá ve svém souhrnu víc škod, než jeho přemíra. Ale samozřejmě, že optimální je, aby ten strach jsme měli jenom tam, kde je opodstatněný, kde nevytváří šmahem kontextuální úzkost vůči, já nevím, celému prostředí, nebo celé rase, nebo
celému národu, pohlaví, jakékoliv skupině, ale že je zacílený tam, kde vyhnout se nebezpečí je skutečně život zachraňující. Takže se strachem se musí zacházet opatrně, není možný s ním pracovat masově, což dělají ideologie a což dělají často i politici a politické systémy. Ano, na to bych se ráda zeptala, protože jak si to vyvolává protireakci a můžeme sledovat populistická, snadná řešení. Co si myslíte o tomhle? Čili to je nebezpečí, které je obrovské a souhlasím s tím, že je třeba ho mít stále na paměti. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy každou chvíli zahynou naprosto nevinní civilisté, zahánět strach tím, že se budeme chovat, jako kdyby se nic nedělo, to je asi jako tančit na palubě Titaniku. Ono se tu něco děje. Jestli populisté v politice dovedou a nabízejí skutečně lepší řešení. Někdy to vypadá, že ne. Někdy to vypadá, že v podstatě jenom nahánějí politické body. Bohužel tady chybí někdo mezi tím. Naivkové, kteří říkají jako Hollande, který na jedné straně řekne, že jsme ve válce s terorem, což je nesmysl, protože my žádnou válku nevedeme, my pouze ustupujeme teroru. A na druhou... Promiňte, on třeba mluví také o tom, že Francie je součástí koalice, která bojuje s Islámským státem. Tam ano, ale to je válka. Ale mluvím o teroristických činech na území Evropy a na druhou stranu říká, že bychom tomu neměli ustupovat a měli bychom se chovat, jako kdyby se nic nedělo, to znamená dál se bavit a tak. A to se objevuje i v těch francouzských médiích. Tak obojí je špatně, protože obojí je do určité míry extrém. My jsme teď ve stádiu Chamberlaina, když to přirovnám k situaci před druhou světovou válkou, a řešením není ani Hitler, ani Stalin, ale řešením je nějaký Churchill. A to je to, co tady chybí. Jo? Ten strach z extremismu, z nacionalismu, z autoritativních režimů, ten je oprávněný a je nebezpečný a ten vývoj ho indukuje to nebezpečí. Ale tvářit se, že se nic neděje, je snad ještě horší, protože ono se děje. Vy máte obavy například z tak fatálních změn, které by znamenaly rozpad civilizace? Já je nemám z toho důvodu, ne protože bych nemyslel, že k ním nedojde, nebo že ten vývoj bude nějak radostný, ale já je nemám z toho důvodu, že stále doufám, že se tak jako v dějinách často najde možnost jakési korekce, a to především v zemích původu toho zla a ve vztazích mezi nimi, to znamená někde na úrovni těch arabských zemí jako takový. Když si vemte, tam prostě každý s každým válčí. Vemte si Jemen, vemte si Libanon, vemte si Sýrii, Libyi, no nebudem to vyjmenovávat. Tak to je jedno z možných řešení, které kdyby nabralo nějaký příznivý vývoj a lze si to při různých scénářích představit, tak se možná svět z té slepé uličky může vymotat. Nebo kdyby se najednou objevila generace politiků rozhodnějšího a prozíravějšího typu a také s větší možností manévrovací, než mají dosud ty evropské, myslím tím unijní špičky. A také moc záleží na tom, jak se bude vyvíjet politika v Americe. Čili já stále doufám v to, že ta konstelace nemusí nutně vést do pekel a proto nemám bezprostřední obavy, ale ty racionální obavy, ty mám. A poslední věc, když mluvíte o vývoji v těch regionech, do jaké míry si myslíte, že jsme i za tento vývoj my, jakožto ta západní civilizace, zodpovědní? Já teď řeknu něco, co bude působit velmi nekorektně, a tak my za to nejsme zodpovědní vůbec. To je jedna z chyb Ptám se i třeba, co se týče nápravy těch možných konfliktů, protože byli jsme součástí některých předešlých historických událostí, například invaze v Iráku, proto se o tom hovoří. I v souvislosti s tím, co se děje v těchto regionech, jak se ty války vyvíjejí dál. Takže si myslíte, že nejsme vůbec zodpovědní? Já myslím, že nejsme zodpovědní. I když jsme toho součástí? Že nejsme zodpovědní vůbec. Vemte si to, tak třeba evropské civilizace se vyčítá to, že... Nevyčítá, jde o to, jestli k té nápravě my můžeme nějakým způsobem dopomoci. No já to chci dopovědět. Teď to vypadá, že se toho vyčítá účastníme. To, že to je jakási daň za to, že vedla koloniální války a že kolonizovala ty země. A teď si vemte, ty země se konečně osamostatnily. Konečně se těch kolonií zbavili a teď se sem všichni hrnou.
ta válka je tam. Ti lidé si myslíte, že se sem hrnou, protože by neměli nic jiného na starosti. Ale zjednodušeně řečeno, nejsou schopni si tam ty věci tady uspořádat svým způsobem. Rozumím tomu, ale v těch globálních konfliktech do některých jsme vstoupili tak jako tak. Takže myslíte si, že teď je možné je vyřešit bez naší účasti? To asi už bez naší účasti je možno rozhodně řešit není, ale to neznamená, že za ně zodpoví, nebo že jsme jejich viníky. Vy jste se ptala, jestli v tom máme my nějakou vinu. Já říkám, vinu na tom nemáme. Já jsem se na zodpovědnost, nikoli vinu. Tak to jsme si nerozuměli. Zodpovědnost v tom smyslu, že za to můžeme, nemáme žádnou. Ale to, že se v tom musíme angažovat, je na bíledni, protože oni to sami zřejmě nevyřeší. Říká psychiatr Cyril Hašl, který byl hostem dnešního interview. Děkuju vám za to. Taky. A nashledanou. Děkuju, nashledanou. Za malou chvíli začínají události, tak se na ně podívejte a hezký večer.